Za 6 dnů je tiskovka, to bude paráda, ty vole, ostuda. O zkus poprosit reálně. Jo, jo, řeknu, prosím tě, Jirko, tak zhubni je 15 kilo, ne. Řeknu, prosím, a on řekne, tak já, dobře, no, tak já jsem se to rozmyslel. No to nemá ve smlouvě tohle, no má to ve smlouvě, ale tak tam je to prostě napsané, že když se jakoby obě ty, ta smlouva se může změnit, když to jakoby všechny strany souhlasí, chápeš to? Prostě ta smlouva není jako, že to je prostě ďábelská daná smlouva, už se to nikdy v životě nemůže změnit. Každá smlouva, kámo, když obě dvě strany souhlasí, tak se může změnit, chápeš to? Já nevím, kurva, tady nikdo nemá mozek, oni jenom pejtí podle mě, to není možný. Každý zápas nějak dojebá, no já doufám, že teď teda Beros normálně fairway zápas, že tam prostě nic neudělá žádný vole sračky, jako třeba minule se koupem, že když mu dává lovičky. Prezentuješ, že tě jedno, kolik bude vážit, neprezentuji, že mi je jedno, říkám, ale že já, kámo, to, nemů- to musí už se být, sorry, musíš jít do bloku, preventivně. Já neříkám, že mi to je jedno, já ale říkám, že aby ten zápas byl, tak já přesně nemůžu jakoby udělat nic, já mu nemůžu říct. Abrakadabra, zubni 50 kilo, chápeš? Jsi retard? Chápeš, že já, jakoby, mně to není jedno, ale já nemůžu udělat nic, jakoby, že kučo, a teďka bude mít moji váhu. On prostě, když prostě se přežene a bude mít 100 kilo, tak co já můžu říct? Musí to být bez zprávy, kámo, to není to možný, musí to být bez zprávy. Není nová webka, není nová webka, vypadá to, možná to je kvůli tomu modrýmu světlu, kámo, legit. Je teďka má prej 96, ale to je prej, že jo. Podle mě nemá 96, kámo, podle mě by to šlo poznat, jakože přibral prostě 12 kilo. Já jsem koukal, kámo, na ten záznam třeba jako vykradli v tom Španělsku a tam mě to nepřibralo, jako že by přibralo reálně. A nebudu kupovat novou webku, já jsem přemýšlel, že koupím tu zrcadlovku, ale reálně asi ani nepotřebuju, kámo. Ta kamera vypadá dost chillu, je fr. Já musím vzít Ahry, kámo, když mi byl let. Chytrá liška se chytit nenechá. Ahry jsem nehrál, kámo, už třeba měsíc, ty pičo, doufám, že je furt dobrá. Byla finta, aby nemusel tolik hubnout. Já si taky myslím, no, že trošičku to si to jakoby vyfejkoval, aby prostě to mělo lehčí. Ty pičo, upset je proti mě. Moje na klešku možnost s tebou popít? Kámo, já jdu do zápasu. Možná po zápase půjdu after, když vyhraju. Ani, ne, popravdě, kámo. Možná prostě pojedu domů. Já se prostě nemůžu jít, kámo, jen tady někam bavit, protože lidi se tam budou natáčet a bude všude na internetu klipy a všichni budou psát, že jsem světovaný, když si dám třeba jedno pivo. Real. Já to prostě je, kámo. Já si dám jedno pivo, budu tam třeba někde sedět a budu třeba klepat nohou, což dělám normálně i, a lidi prostě budou psát. On zase světej, takže já prostě nemám právo. Pojedu třeba na Maltu, to oslavit. Na otočku, vej, na Maltu. Kam se tam dělá ten sinjet? Co to jebe? To je crazy blázen. A tam furt fajtí. O ne. Ježíš. Tohle Ečko, kamaráde, to bylo hodně luxusní Ečko. Z mé strany. Ty píčo, kamaráde, tohle je Daifeng, nebo se mi to zdá? What the fuck? Crazy hamburger. Ne! Ne, já jsem si to minul zajebu do prdele, kurva ho. Prosím. Ne! Tak to je v píči! Krása je i v těch nejmenších okamžicích. Bohužel no, top 5 nejvíc ataky lidí na světě. Rozhodl, pojď. No tak tady je v píči. Huge. Ale no, ten Garen. Když dá Rize V, když Rize V dá stun a kdy ne, moc to nepobírám. Záleží, jestli předtím na tebe hodí Ečko, takový ten, takovou tu kouli. Když dá EV, tak dá stun. Když dá jenom V, tak dá slow. Kamar, to tady Rize je buď nejlepší rád na světě, nebo totální špína. Protože žádný side step jenom, ty kokos. Ty bys ten true damage. Kámo, Ahrinka, ty piče, proč jsi mi nehrá kámo tak dlouho, holy shit, to nejše, insane furt. Kolik teďka vlastně ještě buffovali ten electrocute, či? Zabij ho, draku! Počkat! Dobrý. Ježma, to byl docela fail brutální. To je ta pelvet, kam pojme? OK, ten CJ!
Co dělá Garen? Ečko! Ečko! Nice, dobré. Chod za mnou, kámo, ona ví, kde je ten nejlepší. Moment! OK! Teď! OK! Kapa, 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 ojo, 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 ojo. Tak se snažím, ne, když vedete mě holka. Díky. Ojo! OK! A nám manu, kurva, to nevadí. Ojo, ojo. Ojo! Koupil jsem to. Jin psal, že Xerath si myslí, že skriptuješ. Xerath saying upper A is scripting. No, nevadí. Rez dostal ban na kiku? No way. No ten nevíš, já nemám zase manu, ale kurva. Trum. Já nemám manu, já tady to šero se auta taky. Ojo, ojo. Ne! On dá flash. Ah! Ne! On jde vyhledat. Počkej, fakt dostal ban na kiku. Fakt dostal ban, je to na Twitter, co ti jebe. Popice stará, co? Kurva. Počkej, kámo. Dneska se čet vrací Adin Ross. On dává na Twitter, že dneska bude live, nevím, jestli taky to, jakože see you tonight. Dvoj TV do chatu, kámo, Adin Ross, holy shit. Big Giat, kámo, skibidi ris. Kdo? Oh my god, já jsem kokot, jsem mrtvej. Oma se mi! Já fakt žiju, no way. Oh. No nic. Jak to já jsem mluvíš ty dnu, jo? Tak myslím se, kámo, musí mít s dobou, ne? House party, já nevím, co to je, kámo. Jediný house party, co znám, tak je Backstreet Songa. House party, jak se balí kočky. Neznáme lepší party, jak se balí kočky. Hej, co mi to říká, kam house party. To je ona ta hra? Tam jsou takové věci. Já to můžu stáhnout. Ti koko, to kolik by najeval ten Rize. On si stáhnul DLCčko, kde byla prý cenzura. Jaj! Pojďme! Nedá hry, kámo, co těbe. 20 gramy čas? Jde a pojď. Bude to je hustý, kámo, že jenom je resto vzpomíne, rozdostal ban na kiku. To je za první kámo Čekoslovák, ne, co dostal ban. No, no by dostal taky ban, co? Jsme nějaký milník, no, nějaký bu. Jako, kámo, ale to je divný, ne, že na kiku za tohle ban, není to divný, kámo? To je za první kámo Čekoslovák, ne, co dostal ban. No, no by dostal taky ban, co? Těbe. Jsme nějaký milník, no, nějaký bu. Jako, link, já nemůžu, kámo, ale to je poslat link, to je divný, ne, že na kiku.